Teď se mi dostalo jíti přes údolí stínu smrti. Nebudu se páti zlého, neboť ty se mnou jsi. Budu se bát mnoha tisíců lidí, kteří se v úkol kladou proti mně. My vlastně začneme. Není třeba spěchat, pane maršálku. Stav ještě v poslední chvíli odvolá. Vy s nepřáteli mé, jak mnozí jsou, a nenávistí nešlechetnou nenávidí mne. Ostříhej duše mé a vytrhni mne. Ať nejsem zahamben, neb v tebe doufám. Slyšíte, říká svatá slova. Neposlouchejte ho, je to kacíř. Bratři a sestry, nevěřte, že jsem učil bludy. Já jen kázal, že zlou a špatnou vrchnost, ať církevní, ať světskou, nemáte a nesmíte poslouchat. Přátelé, drazí přátelé, teprve teď nám dovolili s tebou mluvit. Pozdravte všechny doma. Mé přátelé z vysokého učení, doktory, mé bratry milované, ševce, krejčí a písaře také. Pozdravte. A řekněte jim, ať jsou pevní v poznané pravdě, tak jako já jsem do poslední chvíle. Pospěšte si! S Bohem, moji milí. Naposledy tě vyzývám, Huse. Zachovej svůj život. Odvolej. Chtěl jsem pro lidi spravedlivý řád. A na té pravdě, kterou jsem učil, psal i kázal, chci rád umřít. Skončete to! Nestrachujte se těch, kteří tělo zabíjejí, ale víc činiti nemohou. Jakož já, Jan Hus, stoje v předvečer smrti, jsem se jich nezalekl. Stůjte proto v poznané pravdě. Nedejte se nikdy a nikým od ní zapudití. Služte pravdě, žijte pravdě a pravdu braňte až do smrti. Tak přísaháme.